Milí posluchači, je pátek 8.7.2022 a já vás vítám u poslechu Studia Itálie na Svobodném rádiu. Jako první si dáme převzatý pořad z facebookové stránky Tomia Okamury a je to záznam z poslanecké sněmovny ze včerejška, tedy ze 7.7.2022 a je to z mimořádné schůze o organizovaném zločinu ve vládním hnutí STAN Víta Rakušana. Takže opravdu poslechněte si to, dozvíte se spousta informací, které jsou více než skandální. Vážené dámy a pánové, I díky podpisům poslanců hnutí SPD byla na dnešek svolána mimořádná schůze poslanecké sněmovny s cílem projednat organizovaný zločin hnutí STAN. Kauzy vládního hnutí STAN Víta Rakušana naprosto vybočují ze standardu obvyklých politicko-kriminálních kauz. Nejde o pochybení jednotlivce, ale dle vyjádření policie se jedná o organizovaný zločin. Jedná se o mocenské centrum, které kšeftovalo s veřejnými zakázkami a které ve velkém rozkrádalo veřejné peníze. A také už vyplavalo na povrch, že politici STAN užívali tvrdé drogy, konkrétně kokain, a na jejich mejdanech se s drogami kšeftovalo. Běžní občané mají zákaz řídit vozidla pod vlivem drog a alkoholu. A opravdu mi nepřijde normální, aby někdo řídil hlavní město Prahu pod vlivem tvrdých drog, tak jako to předvádí hnutí STAN. Do kriminálního korupčního skandálu hnutí STAN jsou zapojeny i vládní TOP 09, ODS a Piráti. Kauza Dozimetr pokračuje každý den odhalením nových a nových informací. Postupně se ukazuje, že do organizovaného gengu, který vyváděl peníze z pražských městských firem, byli zapojeni i čelní politici z TOP 09. Odhalilo se propojení na europoslance Jiřího Pospíšila. Z peněz rodiny hlavy mafiánské skupiny obviněného a již vazebně stíhaného podnikatele Michala Redla byla v minulosti financována i ODS. Piráti navíc chtěli ještě letos nominovat do dozorčí rady Státní národní rozvojové banky manažera Martina Sankota, který se scházel v tajném konspiračním bytě s vazebně stíhaným lobbystou a hlavou této zločinecké mafie pod tím organizováním hnutí STAN Michalem Redlem. Odhalilo se rovněž, že tato zločinecká skupina měla krytí i v České televizi, kterou si platí všichni občané. Podle výpovědí jejich redaktorů byly v České televizi k dispozici informace o zločinecké skupině okolo pražského radního Hlubučka z hnutí STAN již od roku 2019. Ale šéfredaktor pořadu Reportéři ČT Marek Wollner měl od vysílání těchto reportáží zabránit. Tyto informace zveřejnila tehdejší reportérka České televize Markéta Dobiášová, která právě tuto reportáž chystala. Materiály z této reportáže jsou dodnes v majetku České televize a jsou uložené v České televizi, ale Wollner jako šéfredaktor od vysílání brání. Mimochodem, tady bych rád poznamenal, že Marek Wollner je šéfredaktorem třech pořadů. 168 hodin, dále je to Reportéři ČT a dále je to Newsroom 24. Takže jsou to přesně tyto tři pořady, které tímto způsobem tento člověk ovládá. Wollner by měl podle našeho názoru i hned na minutu v televizi skončit, protože kryje organizovaný zločin. Nic se ale neděje a ruka ruku myje. Určitě by bylo zajímavé, kdyby tento moment také prošetřila policie, protože se proslýchá, co za to asi Wollner měl, že stopnul od vysílání těchto informací. Přitom, když se jedná o cokoliv jiného, tak jak sám, jak z vyjádření
právě redaktorů České televize vyplývá, tak reportérům trvá vytvoření nějaké reportáže, kterou si zadají několik týdnů. A tady ani po dvou letech, po třech letech žádná reportáž nebyla. Každý den vyplouvají nové otřesné informace ohledně organizovaného zločinu, mafie a korupce ve vládním hnutí STAN Víta Rakušana. Z podnikatele Pavla Kose, který již nyní sedí ve vazbě, chtělo již v roce 2016 hnutí STAN udělat klíčového muže pro volební kampaň. Kose již dne 19.2.2016, před 6 lety, představil místopředseda hnutí STAN a europoslanec Stanislav Polčák na zasedání Pražského krajského výboru hnutí STAN jako nového člověka, zodpovědného za získávání peněz, který nyní primárně pomáhá shánět peníze na kampaň Středočeského kraje pro hnutí STAN a který prý bude jako poradce pro finanční plánování kampaně k dispozici krajskému výboru STAN, píší policisté v usnesení o zahájení stíhání Hlubučkovi a Redlovi skupiny. Jinak k tomu šéfredaktorovi Marku Wollnerovi z České televize. Tady přesně vidíme, komu jde na ruku. Je to člověk, který zásadně nesnáší hnutí SPD a zásadně jde na ruku vládním stranám současné vládní koalice a tady je proto jasný důkaz. Jasný důkaz. Takže to opravdu nemá s vyvážeností České televize vůbec nic společného a takový člověk by měl jít okamžitě pryč, protože krýt organizovaný zločin a bránit od vysílání reportáže o organizovaném zločinu, to je opravdu úplně neuvěřitelné, co se děje za tohoto člověka v České televizi. Další obviněný, Pavel Dovhomilja říká, že europoslanec TOP 09 Jiří Pospíšil společně s Petrem Hlubučkem z Hnutí STAN. Petr Hlubuček, jeden z nejvýše postavených politiků Hnutí STAN, byl to náměstek pražského primátora. Tak stáli tito dva lidé, Jiří Pospíšil a Petr Hlubuček ze STAN, to znamená Jiří Pospíšil z TOP 09, europoslanec a bývalý ministr spravedlnosti a Petr Hlubuček z Hnutí STAN, stáli u samotného zrodu organizované zločinecké skupiny, říká obviněný Pavel Dovhomilja. Svědci popisují schůzky Jiřího Pospíšila s hlavou této organizované zločinecké skupiny, podle všeho hlavou této organizované zločinecké skupiny Michalem Redlem a také jejich společnou dovolenou v Itálii. Kvůli kontaktům s vazebně stíhaným Michalem Redlem již na svou funkci rezignoval Jiří Fremr, poradce europoslance TOP 09 Jiřího Pospíšila. Ze stejného důvodu musel rezignovat na svůj post ministr školství Petr Gazdík z Hnutí STAN. I člen dozorčí rady pražského dopravního podniku místostarosta Prahy 9 Marek Doležal z TOP 09. Takže vidíme, že ten organizovaný zločin, to chapadlo té chobotnice, je prorostlé skrz některé vládní strany, respektive skrz většinu vládních stran té vládní pětikoalice. Z vyjádření někdejšího elitního policejního vyšetřovatele Karla Tichého vyplývá, že vedení hnutí STAN bylo před Redlem, který byl pravou rukou mafiána Radovana Krejčíře, varováno už před mnoha lety. Detektiv Tichý k tomu pro server novinky.cz doslova řekl, cituji, před 5 lety jsem šel za tehdejším předsedou STAN Petrem Gazdíkem a ptal se ho, jestli se nezbláznil, že s Redlem jako hnutí komunikují. Konec citátu elitního policejního vyšetřovatele. Samozřejmě reakce hnutí STAN nebyla žádná a naopak v té spolupráci pokračovali. Ostatně tu spolupráci doporučil Stanislav Polčák. A to je europoslanec a místopředseda hnutí STAN. A tady musím ještě poznamenat, že to si snad dělají. Úplnou legraci. Petr Gazdík a Stanislav Polčák. Tady vládní představitelé a Vít Rakušan prezentuje jako přednost, že že Stanislav Polčák rezignoval na neplacenou funkci místopředsedy hnutí STAN. Vy přeci to zlaté vejce je ten mandát europoslance. Na ten by měl rezignovat. Stejně tak Petr Gazdík by měl rezignovat na mandát poslance přeci, pakliže chcete vyvodit nějakou politickou odpovědnost.
Já vám to nepřikazuju, to je vaše věc, ale přeci pakli, že chcete vyvodit odpovědnost, tak to by přeci byla odpovědnost vůči občanům, ta skutečná odpovědnost. Jenže k tomu předseda hnutí STAN Vít Rakušan ani jednoho z kolegů nevyzval. A vyplouvají na povrch další praktiky organizovaného zločinu ve vládním STAN Víta Rakušana. Skupina kolem již zatčeného náměstka pražského primátora Petra Hlubučka ze STAN při domluvě o manipulování zakázek pražského dopravního podniku a přijímání úplatků používala šifrované telefony. Jeden takový měl i ministr školství Petr Gazdík z hnutí STAN a komunikoval přes něj s hlavou skupiny již zatčeným a obviněným podnikatelem Michalem Redlem. Navíc Gazdík a europoslanec Stan Polčák, který také dlouhodobě spolupracoval s Redlem, zatajují a ani na opakované dotazy nechtějí vysvětlit, kdo jim platil telefony s šifrováním. Ministr Gazdík již kvůli napojení na Redla rezignoval na post ministra 30. červnu. Proč ale zůstává poslancem a proč Polčák zůstává europoslancem? Předseda STAN, jak jsem již uvedl, Vít Rakušan, dosud ani nevyzval k rezignaci na mandát poslance Petra Gazdíka a Stanislava Polčáka, takže jejich konání také přímo kryje. Stejně tak by měl složit mandát europoslance Jiří Pospíšil, ale také tu výzvu od předsedkyně TOP 09 Markéty Pekarové Adamové, která tady opakovaně říkala, že pro politiky platí presumpce viny z pohledu TOP 09, tak žádnou takovou výzvu jsme nezaznamenali. Takže opět ruka ruku myje. No a co Piráti? Už jsem zmiňoval, že sami Piráti se snažili dosadit do vedení státní banky přímo člověka, který se scházel v konspiračním bytě s těmito lidmi spojenými s organizovaným zločinem. No ale samozřejmě to další obrovské pochybení je to, že pražský primátor Řib z Pirátů zcela selhal v řízení města, jelikož se organizovaný zločin děje za jeho vedení. A buď si to nevšiml, nebo o tom věděl a toleroval to. Ty možnosti jsou jenom dvě, ale obě dvě jsou úplně špatně. Jak můžou Piráti vůbec vést město, pakliže pod rukama nevidí, že jim tam bují organizovaný zločin a rozkrádání milionů z veřejných peněz? To je neuvěřitelná záležitost a právě tady je přesně na místě zákon z pera SPD, aby měli politici přímou hmotnou odpovědnost. Protože přeci, když je někdo primátorem a nemá na to schopnostně a neumí řídit to město, primátor Řib z Pirátů, a ani si to všimne, tak se mu tam vytvořila s jeho nejbližšími spolupracovníky organizovaná skupina organizovaného zločinu, kdy lidé, kteří s ním sedí v pražské radě, jsou součástí organizovaného zločinu, tak a on to nevidí, nebo to nechce vidět, tak i on je samozřejmě spoluviníkem těchto škod a tohoto případu. Jsme tedy svědky rozsáhlého systematického korupčního jednání. Morálně naprosto nepřijatelný v této souvislosti je přístup premiéra Petra Fialy z ODS, který před dvěma týdny po poradě předsedů všech pěti vládních koaličních stran uvedl, že nevidí důvod k rekonstrukci vlády. ODS, KDU, ČSL, Piráti a TOP 09 otevřeně kryjí organizovaný zločin a korupci hnutí STAN a nepokládají kriminální jednání za překážku v účasti ve vládě. A hlavně, kde je premiér Fiala? My ho vidíme pořád někde v zahraničí a například tento týden v pondělí na konferenci ve švýcarském Lugánu jsme slyšeli jeho vyjádření. On vůbec se nevěnuje České republice a našim občanům. Vláda Petra Fialy chce dávat z našich peněz miliardy na obnovu Ukrajiny, místo aby pomohla našim občanům se zdražováním. V pondělí v Lugánu premiér Fiala, místo aby řešil problémy českých občanů a organizovaný zločin v jeho vládě, tak říká v Lugánu, že prioritou číslo jedna, premiér český říká, že prioritou číslo jedna je pro něj podpora Ukrajiny, její poválečná obnova. Říká premiér Fiala, že musíme vytrvat v dodávkách zbraní a peněz na běžný provoz. Přiznejme si, že podstatná část obnovy Ukrajiny bude ležet na bedrech evropských států, Evropské unie jako takové. To je přirozené, musíme ukázat leadership. O tomhle mluví premiér Fiala v pondělí
na konferenci v Lugánu a pak tam vystoupil ukrajinský premiér Denis Šmyhal, abyste věděli, kolik teda Česká republika, na čem se má podílet podle premiéra Fialy, místo aby řešili zdražování. Tak ukrajinský premiér řekl, který se konference také zúčastnil, že bude na rekonstrukci Ukrajiny potřeba 750 miliard dolarů, tedy v přepočtu 17,8 bilionů korun. A Česká republika se na tomto má podílet z našich peněz, případně si Evropská unie chce vzít další půjčku. To znamená, zase to bude ručit za to Česká republika. A já se ptám, proč má Fialova vláda a premiér Fiala hlavní prioritu cizí zemi, která navíc není ani členem Evropské unie? Obnovu cizí země, přitom miliony našich občanů jsou ve finančních problémech. Jako my máme 40% nárůst nových exekucí, přes milion lidí žije pod hranicí chudoby a padají do těch existenčních problémů další a další. A premiér Fiala tento týden hovoří o tom, že se mají české miliardy dávat na obnovu Ukrajiny. A to ještě došlo k neuvěřitelnému ztrapnění České republiky, protože jak víme, tak nám ukrajinský premiér přidělil České republice obnovu Luhanské oblasti, která je pod ruskou kontrolou, a premiér Fiala se ještě tady kasal, že se budou moci na tom podílet české firmy. Jak asi? Jo, to znamená, to jsou takové nesmysly prostě úplně, co tady premiér plácá, ale hlavně chtěl jsem říct, dát na misku vah to, co tady řeší premiér, že se z českého zadluženého rozpočtu, který tady zadlužili tato vláda i ta předešlá, jejíž jsme nebyli součástí, tak, že se mají dávat miliardy Ukrajině místo českým občanům a místo, aby řešil problémy v České republice, premiér Fiala. To je prostě úplně neuvěřitelné a my jsme proti tomu, aby se dávaly miliardy na obnovu Ukrajiny, protože podle Evropského účetního dvora, který je poradním orgánem EU, patří Ukrajina mezi nejvíce zkorumpované země na světě. A sami tyto orgány konstatují, že miliardy zaslané na rozvoj Ukrajiny ještě před vypuknutím konfliktu nepřinesly zvýšení životní úrovně Ukrajinců. A navíc web Novinky upozornil, že ukrajinský prezident Zelenský na jehož aktivity v daňových rájích ukázali materiály z projektu Pandora Papers, se ocitl mezi více než stovkou politiků, který se ve své zemi snažil vyhnout placení daní. Takže tohle to jsou priority premiéra Fialy a jeho vlády. Přitom tady je u něj ve vládě organizovaný zločin a lidé, občané, doslova mnozí už padají na ústa z toho, že vláda Petra Fialy ani po 3/4 roce, co tady máte ve sněmovně většinu, nejste schopni českým občanům České republiky pomoci se zdražováním, s drahými cenami energií, potravin a podobně. Takže hnutí SPD považuje za jediné čestné řešení této celkově neudržitelné situace demisi vlády Petra Fialy. Je pochopitelně absurdní chtít, aby tento problém řešil například ministr vnitra a zároveň předseda hnutí STAN Vít Rakušan. Jehož parta je hlavní aktérem této korupční megakauzy a řeší ji policie. Takže logicky Vít Rakušan jako předseda partaje, jejíž vrcholní členové, jak jsme se dozvěděli, si foukají drogy do konečníku, tak samozřejmě přeci nemůže být dále ministrem vnitra. Dále jsem chtěl říci, že je zcela nemyslitelné, aby v čele ministerstva, které řídí policii, byl člověk, jehož partaj zcela prokazatelně profituje ze zločinu, konkrétně vrcholní členové partaje. Je zcela nepochybné, že milionové dary ze zahraničí pro hnutí STAN jsou peníze prané v daňových rájích. Z těchto peněz byla sponzorovaná kampaň koalice Pirátů a STAN. Proto ani na můj opakovaný dotaz, půl roku se tady na to ptám, kdo jsou koncoví majitelé firem, kteří sponzorovali ve volbách do poslanecké sněmovny v loni na podzim volební kampaň Pirátů a STAN, kdo jsou ty koncoví majitelé firem? A Vít Rakušan nám to tady nechce říct. Nechce nám to tady říct ani na opakovaný dotaz. Už asi víme úplnou legraci. Petr Gazdík a Stanislav Polčák. Tady vládní představitelé a Vít Rakušan prezentují jako přednost, že Stanislav Polčák rezignoval na neplacenou funkci místo předsedy hnutí STAN. Vy přeci to zlaté vejce je ten mandát europoslance. Na ten by měl rezignovat. Stejně tak Petr Gazdík by měl rezignovat na mandát poslance přeci, pakliže chcete vyvodit nějakou politickou odpovědnost.
Já vám to nepřikazuju, to je vaše věc, ale přeci pakliže chcete vyvodit odpovědnost, tak to by přeci byla odpovědnost vůči občanům, ta skutečná odpovědnost. Jinže k tomu předseda hnutí STAN Vít Rakušan ani jednoho z kolegů nevyzval. A vyplouvají na povrch další praktiky organizovaného zločinu ve vládním STAN Víta Rakušana. Skupina kolem již zatčeného náměstka pražského primátora Petra Hlubučka ze STAN při domluvě o manipulování zakázek pražského dopravního podniku a přijímání úplatků používala šifrované telefony. Jeden takový měl i ministr školství Petr Gazdík z hnutí STAN a komunikoval přes něj s hlavou skupiny již zatčeným a obviněným podnikatelem Michalem Redlem. Navíc Gazdík a europoslanec STAN Polčák, který také dlouhodobě spolupracoval s Redlem, zatajují a ani na opakované dotazy nechtějí vysvětlit, kdo jim platil telefony s šifrováním. Ministr Gazdík již kvůli napojení na Redla rezignoval na post ministra 30. červnu. Proč ale zůstává poslancem a proč Polčák zůstává europoslancem? Předseda STAN, jak jsem již uvedl, Vít Rakušan, dosud ani nevyzval k rezignaci na mandát poslance Petra Gazdíka a Stanislava Polčáka, takže jejich konání také přímo kryje. Stejně tak by měl složit mandát europoslance Jiří Pospíšil, ale také tu výzvu od předsedkyně TOP 09 Markéty Pekarové Adamové, která tady opakovaně říkala, že pro politiky platí presumpce viny z pohledu TOP 09, tak žádnou takovou výzvu jsme nezaznamenali. Takže opět ruka ruku myje. No a co Piráti? Už jsem zmiňoval, že sami Piráti se snažili dosadit do vedení státní banky přímo člověka, který se scházel v konspiračním bytě s těmito lidmi spojenými s organizovaným zločinem. No ale samozřejmě to další obrovské pochybení je to, že pražský primátor Řib z Pirátů zcela selhal v řízení města, jelikož se organizovaný zločin děje za jeho vedení. A buď si toho nevšiml, nebo o tom věděl a toleroval to. Ty možnosti jsou jenom dvě, ale obě dvě jsou úplně špatně. Jak můžou Piráti vůbec vést město, pakliže pod rukama nevidí, že jim tam bují organizovaný zločin a rozkrádání milionů z veřejných peněz? To je neuvěřitelná záležitost a právě tady je přesně na místě zákon z pera SPD, aby měli politici přímou hmotnou odpovědnost. Protože přeci, když je někdo primátorem a nemá na to schopnostně a neumí řídit to město, primátor Hřib z Pirátů, a ani si to všimne, tak se mu tam vytvořila s jeho nejbližšími spolupracovníky organizovaná skupina organizovaného zločinu, kdy lidé, kteří s ním sedí v Pražské radě, jsou součástí organizovaného zločinu, tak a on to nevidí, nebo to nechce vidět, tak i on je samozřejmě spoluviníkem těchto škod a tohoto případu. Jsme tedy svědky rozsáhlého systematického korupčního jednání. Morálně naprosto nepřijatelný v této souvislosti je přístup premiéra Petra Fialy z ODS, který před 2 týdny po poradě předsedů všech 5 vládních koaličních stran uvedl, že nevidí důvod k rekonstrukci vlády. ODS, KDU, ČSL, Piráti a TOP 09 otevřeně kryjí organizovaný zločin a korupci hnutí STAN a nepokládají kriminální jednání za překážku v účasti ve vládě. A hlavně, kde je premiér Fiala? My ho vidíme pořád někde v zahraničí a například tento týden v pondělí na konferenci ve švýcarském Lugánu jsme slyšeli jeho vyjádření. On vůbec se nevěnuje České republice a našim občanům. Vláda Petra Fialy chce dávat z našich peněz miliardy na obnovu Ukrajiny, místo aby pomohla našim občanům se zdražováním. V pondělí v Lugánu premiér Fiala, místo aby řešil problémy českých občanů a organizovaný zločin v jeho vládě, tak říká v Lugánu, že prioritou číslo 1, premiér český říká, že prioritou číslo 1 je pro něj podpora Ukrajiny, její poválečná obnova. Říká premiér Fiala, že musíme vytrvat v dodávkách zbraní a peněz na běžný provoz. Přiznejme si, že podstatná část obnovy Ukrajiny bude ležet na bedrech evropských států, Evropské unie jako takové. To je přirozené, musíme ukázat leadership. O tomhle mluví premiér Fiala v pondělí
na konferenci v Lugánu a pak tam vystoupil ukrajinský premiér Denis Šmyhal, abyste věděli, kolik teda Česká republika, na čem se má podílet podle premiéra Fialy, místo aby se řešili zdražování, tak ukrajinský premiér řekl, který se konference také zúčastnil, že bude na rekonstrukci Ukrajiny potřeba 750 miliard dolarů, tedy v přepočtu 17,8 bilionů korun. A Česká republika se na tomto má podílet z našich peněz, případně si Evropská unie chce vzít další půjčku. To znamená, zase to bude ručit za to Česká republika. A já se ptám, proč má Fialova vláda, premiér Fiala, hlavní prioritu cizí zemi, která navíc není ani členem Evropské unie? Obnovu cizí země, přitom miliony našich občanů jsou ve finančních problémech. Jako my máme 40% nárůst nových exekucí, přes milion lidí žije pod hranicí chudoby a padají do těch existenčních problémů další a další. A premiér Fiala tento týden hovoří o tom, že se mají české miliardy dávat na obnovu Ukrajiny. A to ještě došlo k neuvěřitelnému ztrapnění České republiky, protože jak víme, tak nám ukrajinský premiér přidělil České republice obnovu Luhanské oblasti, která je pod ruskou kontrolou, a premiér Fiala se ještě tady kasal, že se budou moci na tom podílet české firmy. Jak asi? Jo, to znamená, to jsou takové nesmysly prostě úplně, co tady premiér plácá, ale hlavně chtěl jsem říct, dát na misku vah to, co tady řeší premiér, že se z českého zadluženého rozpočtu, který tady zadlužili tato vláda i ta předešlá, jejíž jsme nebyli součástí, tak, že se mají dávat miliardy Ukrajině místo českým občanům a místo, aby řešil problémy v České republice, premiér Fiala. To je prostě úplně neuvěřitelné a my jsme proti tomu, aby se dávaly miliardy na obnovu Ukrajiny, protože podle Evropského účetního dvora, který je poradním orgánem EU, patří Ukrajina mezi nejvíce zkorumpované země na světě. A sami tyto orgány konstatují, že miliardy zaslané na rozvoj Ukrajiny ještě před vypuknutím konfliktu nepřinesly zvýšení životní úrovně Ukrajinců. A navíc web Novinky upozornil, že ukrajinský prezident Zelenský na jehož aktivity v daňových rájích ukázali materiály z projektu Pandora Papers, se ocitl mezi více než stovkou politiků, který se ve své zemi snažil vyhnout placení daní. Takže tohle to jsou priority premiéra Fialy a jeho vlády. Přitom tady je u něj ve vládě organizovaný zločin a lidé, občané, doslova mnozí už padají na ústa z toho, že vláda Petra Fialy ani po 3/4 roce, co tady máte ve sněmovně většinu, nejste schopni českým občanům České republiky pomoct se zdražováním, s drahými cenami energií, potravin a podobně. Takže hnutí SPD považuje za jediné čestné řešení této celkově neudržitelné situace demisi vlády Petra Fialy. Je pochopitelně absurdní chtít, aby tento problém řešil například ministr vnitra a zároveň předseda hnutí STAN Vít Rakušan. Jehož parta je hlavní aktérem této korupční megakauzy a řeší ji policie. Takže logicky Vít Rakušan jako předseda partaje, jejíž vrcholní členové, jak jsme se dozvěděli, si foukají drogy do konečníku, tak samozřejmě přeci nemůže být dále ministrem vnitra. Dále jsem chtěl říci, že je zcela nemyslitelné, aby v čele ministerstva, které řídí policii, byl člověk, jehož partaj zcela prokazatelně profituje ze zločinu, konkrétně vrcholní členové partaje. Je zcela nepochybné, že milionové dary ze zahraničí pro hnutí STAN jsou peníze prané v daňových rájích. Z těchto peněz byla sponzorovaná kampaň koalice Pirátů a STAN. Proto ani na můj opakovaný dotaz, půl roku se tady na to ptám, kdo jsou koncoví majitelé firem, kteří sponzorovali ve volbách do poslanecké sněmovny v loni na podzim volební kampaň Pirátů a STAN, kdo jsou ty koncoví majitelé firem? A Vít Rakušan nám to tady nechce říct. Nechce nám to tady říct ani na opakovaný dotaz. Už asi víme, proč. Je smutné, že zemřel sponzor a místopředseda STAN pan Michalík, protože teď hrozí, že policie odloží jeho stíhání a rozkrytí jeho biznisu. Pan Michalík byl konec konců ukázkovým zástupcem STAN. Člověk, který musel v minulosti odstoupit z kandidátky pro podezření z 50-milionového daňového úniku a našel nakonec azyl v jediné partii, které sebešpinavější peníze zjevně nesmrdí. Je opravdu kouzelné, když si dáte do Google
jméno kandidáta STAN na ministra a místopředsedy STAN Věslava Michalíka a vyjedou vám titulky typu Michalík zmizel z kandidátky TOP 09. Má v patách policii. A je velmi vtipné v úvozovkách, jak se tady mnozí vládní kolegové dušují, jak jsou jiní. Jak dokonce to, že odstoupí Michalík nebo ministr Gazdík z funkce, vydávají za cnost. Dosavadní ministr školství Gazdík na ministerstvo přivedl poradce Štefla, který je dnes také obviněný v Hlubučkově kauze. A podle insiderů fakticky řídil milionové IT zakázky na provoz státních maturit. Jak je takový člověk řídil, si umíme představit. A kolik takových poradců a zakázek přímo ve vládních rezortech se ještě objeví, to nikdo netuší. Ale pokud policie bude pracovat dobře, a věřím, že ano, tak se dočkáme ještě mnoha překvapení. Překvapení zdánlivých, protože když ministerstva řídí lidé, řídí mafiáni nebo lidé spojení s organizovaným zločinem, tak nás nesmí překvapit vůbec nic. Nesmíme také zapomenout, že pan Rakušan začal kariéru ministra tím, že fakticky vyhodil úspěšného a poctivého policejního prezidenta Jana Švejdara. Blábolu o tom, že Vít Rakušan nijak neovlivňuje policii, může opravdu věřit jen někdo důkladně svetovaný, ale určitě ne jediný střízlivý člověk. Ano, policie zločiny ve STAN šetří, ale šetří jen navzdory ministrovi vnitra, nikoli díky jemu. Ta ještě horší zpráva je, že podle posledních informací byly do zločinecké korupční struktury budované STAN zapleteni také zástupci dalších vládních stran. Zatím se mluví o ODS a TOP 09 s tím, že těmto partajím šly údajně z kriminální činnosti také peníze do stranických pokladen. Ale uvidíme, zdali je to pravda, co všechno ještě vyplave na povrch. Popravdě, tohle jsou už informace na pád vlády. Proto se vláda už chytá jakýkoliv lží, aby se alespoň nějakým způsobem před voliči udržela. Premiér Petr Fiala například před lidmi vědomě lže a opakovaně, když říká, že vláda lidem letos přidává na důchodech. Je to další vládní zoufalá lež jako věž. Všechny letošní valorizace jsou z důvodu vysoké inflace povinné ze zákona, který byl přijat již v minulosti. Důchody se tedy valorizují automaticky bez jakéhokoliv zásahu vlády a musely by se automaticky valorizovat, i kdyby byla u vlády cvičená opička. Jediným letošním zvýšením důchodů nad rámec zákonné valorizace bylo 300 korun měsíčně od ledna, a to díky loňskému hlasování poslanců SPD a Hnutí ANO, kteří společně ještě v minulém volebním období prohlasovali zvýšení důchodů. A právě strany současné vládní pětikoalice hlasovali v loni proti zvýšení důchodů v letošním roce. Hlasovali jsme o tom loni v létě. Takže pro zvyšování důchodů hlasují ve sněmovně pouze poslanci SPD a Hnutí ANO a toto by měla média připomínat. Vláda Petra Fialy nedala ani halíř ze své vůle důchodcům navíc. A vláda Petra Fialy raději podporuje Ukrajince, než aby podpořila naše potřebné občany. Proto jsem tady zmiňoval to aktuální a nezdaleka první vyjádření Petra Fialy z tohoto týdne na té konferenci ve švýcarském Lugánu. Já se ani nedivím, že vládě Petra Fialy přezdívají ukrajinská vláda a že premiérovi Fialovi říkají ukrajinský premiér. Je to pravda. Je to pravda. Takže je nám jasné, že vládní koalice Petra Fialy je dnes už pro drtivou většinu občanů absolutně nevolitelná. Ale je nám jasné, že si rybník nevypustí a svých postů se nevzdá jen proto, že se zapletla do zločinu a ztratila důvěru většiny občanů. Ale měla by mít alespoň zásadní reflexy a rekonstruovat vládu tak, aby z ní zmizely nejsprofanovanější nebo nejméně kompetentní tváře. Ale i to bych chtěl evidentně příliš, protože tady by musel v prvé řadě odstoupit sám premiér Petr Fiala, který o své nekompetentnosti vysílá signály denodenně. Jeho neschopnost řešit zdražování vidí bohužel všichni občané na svých peněženkách. Tak jako tak by měl podle našeho názoru okamžitě odejít z vlády předseda Hnutí STAN a ministr vnitra Vít Rakušan, protože přece není možné, aby byl ve vládě předseda strany přímo propojené s organizovaným zločinem. Aktuální korupční megakauza,
které kraluje vládní hnutí STAN a v níž jsou namočené další strany vládní koalice, obsahuje všechno, co si lze vymyslet. Drogy v konečníku, spolupracovníka jednoho z největších mafiánů a zločinců v naší zemi Radovana Krejčíře, korupci, zmanipulované zakázky, daňové podvody, záhadné peníze, které připlouvají hnutí STAN ze zahraničí. To je, dámy a pánové, obludnost nejvyššího, největšího formátu, kterou lze srovnat snad jen ze zločiny ODS v 90. letech. V normální zemi by vláda spoluřízená stranou, jejíž součástí je organizovaný zločin, musela odstoupit. A pravda, nejčistší řešení by byly mimořádné volby. Protože ať už pětikoalice dosadí na ministerstva kohokoliv, už nikdo soudný neuvěří, že není nějak propojen s kriminálníky, kteří vládní STAN zřejmě ovládají. Ostatně viděli jsme to i nyní, když vláda, vládní hnutí STAN, nominovalo místo Petra Gazdíka nového ministra školství. Je to poslanec Balaš, se stal novým ministrem školství. A pan nový ministr školství Balaš v rozhovoru zcela bezelstně uznal, že se vůbec ve školství nevyzná. Že se vůbec nevyzná v takzvaném regionálním školství, což jsou základní a střední školy. A zároveň přiznal, že je to 70% veškeré agendy ministerstva školství. Takže nominant hnutí STAN, který byl dosazen premiérem Petrem Fialou, sám přizná, že vůbec nerozumí školství. Ještě sám to ve své upřímnosti v rozhovoru přiznal zcela veřejně. A takovéto nekompetentní lidi hnutí STAN už dosazuje na ministerstva z toho důvodu, že nikdo mimo poslanecký klub hnutí STAN už nechtěl být ministrem za stranu, která je součástí organizovaného zločinu. Že hnutí STAN dávalo nabídky na ministry, ale nikdo už nechtěl být ministrem za stranu, která je součástí organizovaného zločinu a Bůh ví, kam se to vyvine. A nechtěl si pošpinit svoji kariéru. To znamená, ve finále tak důležitou oblast jako školství, tak ve vládě Petra Fialy bude zastávat člověk, který sám říká o sobě, že se nevyzná minimálně v 70% agendy ministerstva školství. Tak co tam bude takto nekompetentní člověk dělat? To je prostě problém. A můžete mi tady stokrát říkat, že učil na vysoké škole, ale sám ten Vladimír Balaš říká, že se nevyzná v 70% agendy školství, takže s vaší vládou to jde už jenom z kopce. Proto to je jeden z mnoha a mnoha důkazů, že by Vít Rakušan a hnutí STAN už mělo samo z té vlády odejít, protože premiér Fiala evidentně nemá odvahu tento krok udělat a radši hnutí STAN tam zuby nechty v té vládě drží. Takže už na to doplácí všichni občané České republiky, nejenom, že neřešíte zdražování. Jako místo, aby jsme tady řešili naše návrhy na pomoc lidem se zdražování, tak tady řešíme organizovaný zločin hnutí STAN. Zdržuje to už celou republiku. Takže dlouholeté mafiánské praktiky hnutí STAN a kriminální jednání zasahující do struktur další vládní strany je neslučitelné s dalším fungováním vlády a také poškozují kredit České republiky v zahraničí. Tady bych chtěl poznamenat, co se stalo před týdnem v pátek. To byl ten den, kdy Česká republika převzala předsednictví Evropské unii. Já jsem si jenom zkušebně dal v sobotu do Google prostě vláda Petr Fiala, předsednictví a podobně, dal jsem si to tam v angličtině a pak jsem si to tam dal i transformoval, jsem si to do němčiny a podobně. Jenom za minutu googlování nebo za 30 sekund mi vyskočilo minimálně 5 až 10 článků v zahraničních médiích, kde se píše o organizovaném zločinu a korupci ve vládě Petra Fialy. Protože v souvislosti s tím, že jsme převzali to, Česká republika převzala předsednictví, tak média, zahraniční média psala o české vládě a kdo tam tady vládne. Takže vy jste zostudili už, zemřel sponzor a místopředseda STAN pan Michalík. Protože teď hrozí, že policie odloží jeho stíhání a rozkrytí jeho biznesu. Pan Michalík byl konec konců ukázkovým zástupcem STAN. Člověk, který musel v minulosti odstoupit z kandidátky pro podezření z 50-milionového daňového úniku, a našel nakonec azyl v jediné partii, které sebešpinavější peníze zjevně nesmrdí. Je opravdu kouzelné, když si dáte do Google
jméno kandidáta STAN na ministra a místopředsedy STAN Věslava Michalíka a vyjedou vám titulky typu Michalík zmizel z kandidátky TOP 09. Má v patách policii. A je velmi vtipné v úvozovkách, jak se tady mnozí vládní kolegové dušují, jak jsou jiní. Jak dokonce to, že odstoupí Michalík nebo ministr Gazdík z funkce, vydávají za cnost. Dosavadní ministr školství Gazdík na ministerstvo přivedl poradce Štefla, který je dnes také obviněný v Hlubučkově kauze. A podle insiderů fakticky řídil milionové IT zakázky na provoz státních maturit. Jak je takový člověk řídil, si umíme představit. A kolik takových poradců a zakázek přímo ve vládních rezortech se ještě objeví, to nikdo netuší. Ale pokud policie bude pracovat dobře, a věřím, že ano, tak se dočkáme ještě mnoha překvapení. Překvapení zdánlivých, protože když ministerstva řídí lidé, řídí mafiáni nebo lidé spojení s organizovaným zločinem, tak nás nesmí překvapit vůbec nic. Nesmíme také zapomenout, že pan Rakušan začal kariéru ministra tím, že fakticky vyhodil úspěšného a poctivého policejního prezidenta Jana Švejdara. Blábolu o tom, že Vít Rakušan nijak neovlivňuje policii, může opravdu věřit jen někdo důkladně svetovaný, ale určitě ne jediný střízlivý člověk. Ano, policie zločiny ve STAN šetří, ale šetří jen navzdory ministrovi vnitra, nikoli díky jemu. Ta ještě horší zpráva je, že podle posledních informací byly do zločinecké korupční struktury budované STAN zapleteni také zástupci dalších vládních stran. Zatím se mluví o ODS a TOP 09 s tím, že těmto partajím šly údajně z kriminální činnosti také peníze do stranických pokladen. Ale uvidíme, zdali je to pravda, co všechno ještě vyplave na povrch. Popravdě, tohle jsou už informace na pád vlády. Proto se vláda už chytá jakýkoliv lží, aby se alespoň nějakým způsobem před voliči udržela. Premiér Petr Fiala například před lidmi vědomě lže a opakovaně, když říká, že vláda lidem letos přidává na důchodech. Je to další vládní zoufalá lež jako věž. Všechny letošní valorizace jsou z důvodu vysoké inflace povinné ze zákona, který byl přijat již v minulosti. Důchody se tedy valorizují automaticky bez jakéhokoliv zásahu vlády a museli by se automaticky valorizovat, i kdyby byla u vlády cvičená opička. Jediným letošním zvýšením důchodů nad rámec zákonné valorizace bylo 300 korun měsíčně od ledna, a to díky loňskému hlasování poslanců SPD a Hnutí ANO, kteří společně ještě minulé volební období prohlasovali zvýšení důchodů. A právě strany současné vládní pětikoalice hlasovali v loni proti zvýšení důchodů v letošním roce. Hlasovali jsme o tom loni v létě. Takže pro zvyšování důchodů hlasují ve sněmovně pouze poslanci SPD a Hnutí ANO. A toto by měla média připomínat. Vláda Petra Fialy nedala ani halíř ze své vůle důchodcům navíc. A vláda Petra Fialy raději podporuje Ukrajince, než aby podpořila naše potřebné občany. Proto jsem tady zmiňoval to aktuální a nezdaleka první vyjádření Petra Fialy z tohoto týdne na té konferenci ve švýcarském Lugánu. Já se ani nedivím, že vládě Petra Fialy přezdívají ukrajinská vláda a že premiérovi Fialovi říkají ukrajinský premiér. Je to pravda. Je to pravda. Takže je nám jasné, že vládní koalice Petra Fialy je dnes už pro drtivou většinu občanů absolutně nevolitelná. Ale je nám jasné, že si rybník nevypustí a svých postů se nevzdá jen proto, že se zapletla do zločinu a ztratila důvěru většiny občanů. Ale měla by mít alespoň zásadní reflexy a rekonstruovat vládu tak, aby z ní zmizely nejsprofanovanější nebo nejméně kompetentní tváře. Ale i to bych chtěl evidentně příliš, protože tady by musel v prvé řadě odstoupit sám premiér Petr Fiala, který o své nekompetentnosti vysílá signály denodenně. Jeho neschopnost řešit zdražování vidí bohužel všichni občané na svých peněženkách. Tak jako tak by měl podle našeho názoru okamžitě odejít z vlády předseda Hnutí STAN a ministr vnitra Vít Rakušan, protože přece není možné, aby byl ve vládě předseda strany přímo propojené s organizovaným zločinem. Aktuální korupční megakauza
které kraluje vládní hnutí STAN a v nich jsou namočené další strany vládní koalice, obsahuje všechno, co si lze vymyslet. Drogy v konečníku, spolupracovníka jednoho z největších mafiánů a zločinců v naší zemi Radovana Krejčíře, korupci, zmanipulované zakázky, daňové podvody, záhadné peníze, které připlouvají hnutí STAN ze zahraničí. To je, dámy a pánové, obludnost nejvyššího, největšího formátu, kterou lze srovnat snad jen ze zločiny ODS v 90. letech. V normální zemi by vláda spoluřízená stranou, její součástí je organizovaný zločin, musela odstoupit. A pravda, nejčistší řešení by byly mimořádné volby. Protože ať už pětikoalice dosadí na ministerstva kohokoliv, už nikdo soudný neuvěří, že není nějak propojen s kriminálníky, kteří vládní STAN zřejmě ovládají. Ostatně viděli jsme to i nyní, když vláda, vládní hnutí STAN, nominovalo místo Petra Gazdíka nového ministra školství. Je to poslanec Balaš, se stal novým ministrem školství. A pan nový ministr školství Balaš v rozhovoru zcela bezelstně uznal, že se vůbec ve školství nevyzná. Že se vůbec nevyzná v takzvaném regionálním školství, což jsou základní a střední školy. A zároveň přiznal, že je to 70% veškeré agendy ministerstva školství. Takže nominant hnutí STAN, který byl dosazen premiérem Petrem Fialou, sám přizná, že vůbec nerozumí školství. Ještě sám to ve své upřímnosti v rozhovoru přiznal zcela veřejně. A takovéto nekompetentní lidi hnutí STAN už dosazuje na ministerstva z toho důvodu, že nikdo mimo poslanecký klub hnutí STAN už nechtěl být ministrem za stranu, která je součástí organizovaného zločinu. Že hnutí STAN dávalo nabídky na ministry, ale nikdo už nechtěl být ministrem za stranu, která je součástí organizovaného zločinu a Bůh ví, kam se to vyvine a nechtěl si pošpinit svoji kariéru. To znamená, ve finále tak důležitou oblast jako školství, tak ve vládě Petra Fialy bude zastávat člověk, který sám říká o sobě, že se nevyzná minimálně v 70% agendy ministerstva školství. Tak co tam bude takto nekompetentní člověk dělat? To je prostě problém. A můžete mi tady stokrát říkat, že učil na vysoké škole, ale sám ten Vladimír Balaš říká, že se nevyzná v 70% agendy školství, takže s vaší vládou to jde už jenom z kopce. Proto to je jeden z mnoha a mnoha důkazů, že by Vít Rakušan a hnutí STAN už mělo samo z té vlády odejít, protože premiér Fiala evidentně nemá odvahu tento krok udělat a radši hnutí STAN tam zuby nechty v té vládě drží. Takže už na to doplácí všichni občané České republiky, nejenom, že neřešíte zdražování. Jako místo, aby jsme tady řešili naše návrhy na pomoc lidem se zdražování, tak tady řešíme organizovaný zločin hnutí STAN. Zdržuje to už celou republiku. Takže dlouholeté mafiánské praktiky hnutí STAN a kriminální jednání zasahující do struktur další vládní strany je neslučitelné s dalším fungováním vlády a také poškozují kredit České republiky v zahraničí. Tady bych chtěl poznamenat, co se stalo před týdnem v pátek. To byl ten den, kdy Česká republika převzala předsednictví Evropské unii. Já jsem si jenom zkušebně dal v sobotu do Google prostě vláda Petr Fiala, předsednictví a podobně, dal jsem si to tam v angličtině a pak jsem si to tam dal i transformoval, jsem si to do němčiny a podobně. Jenom za minutu googlování nebo za 30 sekund mi vyskočilo minimálně 5 až 10 článků v zahraničních médiích, kde se píše o organizovaném zločinu a korupci ve vládě Petra Fialy. Protože v souvislosti s tím, že jsme převzali to, Česká republika převzala předsednictví, tak média, zahraniční média psala o české vládě a kdo tam tady vládne. Takže vy jste zostudili už celou Českou republiku. Vy jste ostuda celé České republiky v zahraničí. Celou Českou republiku. Vy jste ostuda celé České republiky v zahraničí. Vy jste pošpinili těch 10 milionů slušných českých občanů a udělali jste z nás skorumpovanou zemi dokonce i před tím zahraničím. Vy neuvěřitelně škodíte České republice a naší imidži, protože proces při převzetí předsednictví České republiky Evropské unii píše o skorumpované vládě a o korupci v České republiky.
To si přeci občané České republiky určitě nezaslouží. Ale nám je to úplně jedno. Jo? Ještě bylo, o to bylo ještě tristnější, že premiér Petr Fiala se tam servilně objímá s předsedkyní Evropské komise Ursulou von der Leyenou v okamžiku, kdy Evropská komise zahájila šetření České republiky kvůli podpoře na dostavbu Dukovan a tu dostavbu přitom nutně potřebujeme proto, abychom si udrželi energetickou bezpečnost. A ještě ji tam servilně objímá. On se s ní tak nepozdraví. Pozdrav je slušnost. Ale ještě ji tam servilně objímá. To je tak smutný pohled, že v okamžiku, kdy nás šetří, zahajuje šetření České republiky, tak on se ještě tam objímá servilně. To je úplně neuvěřitelná situace. Je nanejvýš nepřijatelné, aby prostě předseda strany, jejíž členové byli usvědčeni z kriminálního jednání, zastával funkci ministra vnitra, tedy rezortu, který zastřešuje orgány činné v trestním řízení. Ano, probíhá to šetření ještě. Probíhá to šetření. Vít Rakušan proto musí okamžitě rezignovat na funkci ministra vnitra a v celkovém kontextu toho, co jsem teď řekl, žádáme demisi celé vlády. Děkuji za pozornost. A nyní krátká hudební pauza. Takže nyní jste slyšeli 4 písničky Josefa Kupčíka, Love Beat, a jeho tvorbu můžete najít například na YouTube. A nyní se pustíme do dalších aktuálních témat. Na CNN Prima News jsem se dočetla pod titulkem Česko zlikvidovalo vakcíny proti covidu za 190 milionů. Ministerstvo chystá nové dodávky. Takže toto je článek ze dneška. Vakcíny má Česko objednané od roku 2023. Za ně podle Baťové zaplatilo 19 miliard korun. Jde o vakcíny všech výrobců. Darované byly vakcíny za zhruba 270 milionů korun a zlikvidované kvůli prošlé době použitelnosti za 190 milionů korun. Nikdy nebudeme mít optimální množství. Pravděpodobně vždycky budeme muset mít objednaných víc, než jak velkou máme populaci, řekl náměstek ministra zdravotnictví pro předsednictví EU Jakub Dvořáček. Pfizer i Moderna přestali dodávat vakcíny a nebudou je dodávat přes celé léto. Všechny přijdou na podzim, kdy už budou dostupné nové typy, uvedla Baťová. Podle náměstka Dvořáčka není pravděpodobné, že by se počty objednaných vakcín podařilo snížit. Čeká spíš rozložení dodávek do delšího času. Jedním z cílů českého předsednictví v Radě EU je totiž vyjednávání s výrobci vakcín Pfizer-BioNTech a Moderna o nových smlouvách, které by lépe odpovídaly současné situaci. Ty by mohly platit od začátku příštího roku. Cílem je rozložit dodávky vakcín podle cyklu epidemie a mít vždy dostupné upravené vakcíny na nejaktuálnější variantu viru. Nemoc se bude pravidelně vracet, se píše v článku. První jednání zástupců Úřadu pro připravenost a reakci na mimořádné situace v oblasti zdraví s výrobci Pfizer, BioNTech a Moderna budou příští pátek v Praze. Cílem setkání je připravit zadání pro výrobce tak, aby smlouvy lépe odpovídaly současné situaci, kdy se nemoc nejspíš bude pravidelně vracet. Chtěli bychom, aby bylo připraveno několik scénářů, uvedl Dvořáček. O nových smlouvách budou jednat 6. a 7. září v Praze ministři zdravotnictví zemí EU. Dvořáček očekává, že do té doby výrobci představí své návrhy. Zároveň by podle něj mělo být zjednodušeno schvalování upravených vakcín, podobně jako u každoročně měněných vakcín na chřipku.
Ministerstvo zdravotnictví se chce při předsednictví zaměřit také na poučení z epidemie koronaviru, zejména v komunikaci. Chtěli bychom se v této oblasti podívat na to, co které státy EU udělaly v oblasti komunikace dobře a co se nepovedlo, dodal náměstek. Konference k tomuto tématu bude v Praze 21. a 22. listopadu. Její finální program bude znám na konci července nebo začátku srpna. A nyní se podíváme do Itálie. Co se tam děje ohledně tohoto tématu? Je tady velmi, řekla bych, šílený titulek v dnešních novinách. Tato zpráva proběhla mnoha novinami. Hlavně teda, kde se o tom psalo, tak je to La Verità. Máme tady různý třeba i osobnosti, kteří se k tomuto tématu vyjádřili a nebo kteří tuto zprávu předávají dál, jako je třeba Paragone. No a titulek je Nejsi očkovaný? Žádná transplantace. Neuvěřitelné svědectví Gianniho. Další ryze italské šílenství. Ano, opravdu. V Itálii to šílenství je neskutečně větší. Takže nemáte vakcínu, pak žádná transplantace. Zní to jako vtip, i když teda hodně nevkusnej. Místo toho je to již nesčetné šílenství, které se v Itálii zinscenovalo ohledně povinnosti očkování a zdravotní diktatury. Příběh Gianniho Tolarda, 55letého pána, odvysílal televizní kanál BioBlu, který jehož svědectví šířil online. Muž z Belluna trpí vážnými zdravotními problémy a je nucen nepřetržitě používat kyslíkovou terapii. Navzdory své velmi choulostivé situaci se mu však očekávanou transplantaci nepodařilo podstoupit. V roce 2015 Tolardo zjistil, že má závažné onemocnění plic, bronchiolocentrickou intersticiální fibrózu. Patologie, která podle názoru lékařů mohla být způsobena jeho prací, při které byl často vystaven vdechování prachu na staveništích. Až do uznání nemoci z povolání mu bylo doporučeno kontaktovat pneumologickou jednotku v Padově. Léčba však nepřinesla požadovaný výsledek a tak se transplantace stala jedinou možnou cestou vpřed. Mezitím však vypukla pandemie. Tolardo se obával o svůj fyzický stav a rozhodl se nenechat očkovat, protože se obával možných vedlejších účinků léků proti covidu na jeho tělo. V únoru 2022 přišla absurdní komunikace. Nemůžete být hospitalizován kvůli tomu, že nejste naočkován. O měsíc později byl muž kontaktován znovu, protože se mezitím změnila pravidla. Bohužel jeho neštěstí ještě neskončilo. Po 2 týdnech vyšetření si mě předvolala doktorka Elisabetta Balestro z operační jednotky. Aniž by se na mě podívala, řekla, že pokud se nechci nechat naočkovat, transplantaci nemohu podstoupit.
26. května tohoto roku další žertík, samozřejmě v uvozovkách, ošetřujícímu lékaři Tolarda je zaslán dopis od padovského týmu, ve kterém je muž definován jako nevhodný pro transplantační program a je v něm podtrženo jeho paranoidní chování spojené s argumentem proti vakcinaci COVID. Absurdní, velmi vážné rozhodnutí bez vědeckého základu. Tolardo ještě nepodal stížnost. Rozhořčen utrpěnou nespravedlností se rozhodl ve svých 55 letech soustředit na čas, který mu zbývá do konce života. Ne, to není normální, k tomu opravdu se musím také vyjádřit. To, co se děje, prosím vás, toto je lidské drama. A já stále doufám, že před plánovanými novými restrikcemi bude stále více lidí probuzeno a zdravý úsudek bude mít navrch. Jak byste nazvali toto chování lékařů v případě pana Tolarda, který prakticky nyní ve svých 55 letech, pouze protože se nehodlal podstoupit experimentu, ve své situaci obával se vedlejších účinků? Jak byste to nazvali? V komentářích na sociálních sítích to lidé nazývají plánovanou vraždou. Vždyť ten pán žádného covida neměl. Tak proč ten neustálý nátlak? No a máme tady další bombónek z Itálie. Týká se to Green Passu, neboli zelené propustky. Takže Green Pass pro cestování se vrací. To je další nadpis, který se objevil včera 7. července v tisku, v italském tisku. V Evropě se restartují nouzové technické testy. Takhle by to znělo v tom jednom nadpise ze 7. července 2022. A já vám tedy řeknu o této informaci, která se týká Itálie a je to i informace, která zahrnuje Francii. Takže také v Itálii je návrat zelené propustky, dá se říci, za rohem. Mediální bombardování nárůstem infekcí, aniž by se samozřejmě řeklo, že to rozhodně nejsou ti mrtví a hospitalizovaní v takovém počtu na jednotce intenzivní péče jako před rokem. Přestože se případy strojnásobily. Takže toto mediální bombardování nárůstem infekcí je jakousi předsíní návratu závazků, zákazů, nařízení, omezení, propouštění, vakcíny a zeleného pasu, Green Passu. Nejen v Itálii, ale i francouzská exekutiva vyvolala možnost znovu zavedení zeleného pasu, ale pouze pro cestování. Je to taková ta salámová metoda, kdy se ukrajuje kousek po kousku, anebo na druhou stranu se to dá říci také, že krůček za krůčkem se zase přidávají různá opatření. Výsledek je stejný. Nejprve to bude na cesty, pak se to pomalu s příchodem podzimu znova rozšíří na vše ostatní. Zprávy, které přicházejí z Francie, určitě italského ministra nemocnictví, jímž je
Roberto Speranza rozradostnili, že se nyní bude v šílenství s lékařskou propustkou cítit méně osamoceně. Ve Francii prý proto premiérka Elisabeth Borneová předložila radě ministrů nový návrh zákona o zdravotní nouzi, který tuto možnost otevírá. Předloha, píše Today například, aby jsme vzali zase nějaký světový tisk, se bude od příštího pondělí zkoumat v Národním shromáždění. Umožní nám to rozšířit některá naprosto zásadní ustanovení, abychom se vypořádali s pokračující epidemií COVID-19 v naší zemi, vysvětlil na závěr rady ministrů bývalý ministr zdravotnictví a mluvčí francouzské vlády Olivier Véran. Na druhou stranu všechna ostatní opatření pro boj s epidemií již nejsou součástí tohoto zákona, pokračoval. Text proto nepočítá s prodloužením možnosti obnovení stavu zdravotní nouze po 31. červenci ani zdravotním či očkovacím průkazem k omezení přístupu na určitá místa nebo shromáždění. Počínaje tímto datem, pokud to situace vyžaduje, tedy v případě nové varianty, například možnost znovu zavést COVID pass systém, ale byl by to pas na hranicích nebo mezi metropolitním územím a zámořskými územími, pokračoval Véran. Kromě toho budou ve Francii informatické archivy SIDEP, výsledky screeningových testů, a SIVAC, vakcíny, uchovávány do 31. března příštího roku. Nemůžeme si dovolit přestat sledovat cirkulaci viru, vysvětlil bývalý ministr zdravotnictví. Do toho všeho v tichosti i Evropský parlament prodloužil platnost zeleného pasu pro cestování v rámci Evropské unie o další rok, do června 2023. OK přišlo velkou většinou ve všeobecném mlčení. Mimo prodloužení platnosti zeleného certifikátu do 30. června 2023 schválené změny umožní zemím EU vydávat certifikáty týkající se i nových typů antigenních testů. No a pak neříkejte teda, že jsme vám toto všechno již předem neříkali. Prostě psychopandemie vesele pokračuje dál a na úkor životů normálních občanů, ale nakonec i těch, kteří se cítí být těmi poslušnými občany, kteří udělají jakoukoliv věc i proti svému přesvědčení, jen aby měli pokoj, protože nakonec se to obrátí i proti nim a ta omezení budou platit nakonec stejně jako vždycky pro všechny. Takže můžeme říci, co se týče tohoto tématu, že co se týče teda Itálie, tak operace s přípravou na podzim již jedou. Uvalí se tedy nové povinnosti, jak už jsme říkali, propouštění, suspendace, a udělají to možná tak, že nebudou mluvit o čtvrté povinné dávce, ale o první dávce aktualizované vakcíny. Stejně jako už nebudou mluvit třeba o zeleném průkazu nebo Green Passu, super zeleném pasu, ale budou mluvit o digitálním portfoliu nebo digitální peněžence. No a tuto v uvozovkách samozřejmě milou zprávu nám již dal před časem teda italský ministr Vittorio Colao ze zahraničního tiskového sálu v Římě, kde bilancoval o
investicích PNRR, což jsou vlastně i plán národní obnovy a odolnosti, a připomněl, že jsme ve skutečnosti Evropskou unií tímto vydíráním peněz PNRR, tedy tímto plánem obnovy a odolnosti, drženi v šachu. On to samozřejmě takto nevyjádřil, ale skutečnost je přesně taková a technologických inovací nám vysvětlil, jaká jsou různá opatření, která je třeba přijmout k získání evropské půjčky. A zde přišlo překvapení, zde jsou jeho slova, že prakticky řekl, experimentovali s certifikátem COVID a experimentují s apkou IO, to znamená já v italštině, kde se může platit IMSS, což je vlastně sociální podnik sociálního zařízení státní, a služby tedy různého rázu, pokuty a tak dále. A postupně tato digitální peněženka bude mít další funkce, jako je například řidičský průkaz, občanský průkaz, volební průkaz, zdravotní údaje jsou příkladem. Existují některé velmi důležité evropské projekty, které za pár let skutečně vytvoří digitální Schengen. Budeme moci jet kamkoliv v Evropě, budeme uznáváni, dáme o sobě vědět a rozpoznáme naše turisty a naše návštěvníky. To jsou slova ministra Colao. No a před časem také von der Leyen, ta vysvětlila ve svém nebo v programovém projevu v roce 2020, tedy, že komise brzy navrhne, a to bylo v roce 2020, zabezpečenou evropskou digitální identitu, kterou bude moci každý občan používat kdekoliv, od placení daní až třeba k půjčování jízdních kol. Takže jestli vám toto nepřipadá jako jistý sociální systém v Číně, tak už nevím teda, co jiného by to mohlo být. Jak vysvětluje italský deník La Verità, technologie, o které mluvila předsedkyně komise, nyní existuje a nazývá se blockchain. Stejně jako von der Leyen vzpomněla koncem ledna, že očkovací průkaz, tedy zdravotní pas, bude brzy aktivní v celé Unii. A proto není náhoda, že pro cesty do zahraničí a pro některé zdravotnické zařízení blockchain, který sleduje zelený pas, vlastně zůstane nezbytný. Takže zde vlastně máme veškeré tyto šílenosti a vlastně jsme prošli testem, který pro Evropskou unii se stal úspěšným testem, a vlastně máme tady blockchain navržený pro COVID pasy, pro předávání všech zdravotních informací, informací pro expatriaci, ale také daní a všechny vyřízených administrativních záležitostí. No a co si budeme povídat? Zde můžeme jít v debatě dále, co se týče eventuality, že by Evropská unie chtěla třeba přijmout digitální euro a pro všechny systémy schopné vysledovat vlastně jednotlivce a tím omezovat dosud uvolněné primární svobody a tak dále, i neodměňování, různé tyto věci. Takže na druhou stranu budoucnost se jeví naprosto šíleně. No a aby jsme teda se podívali k našim sousedům, jaké mají oni starosti na Slovensku, tak můžeme vidět, že to tam je obdobné jako česká vláda. A tak vám pustím jeden převzatý pořad republiky, kde teda také apelují na to, aby vláda myslela na vlastní lidi a například i na důchodce. Kolegyne, kolegovia, práve včera to bolo, keď Igor Matovič v tejto sáli vybehol pomaly ako Mehmed II od Konštantinopola, šťastný, že zničil všetko, čo pred ním stálo, a radoval sa z toho, aký úspech vlastne dosiahol. A dnes má práve táto vládna koalícia reálne šancu na reparát.
ukázať, že im naozaj záleží na tom, aby pomohli všetkým obyvateľom Slovenskej republiky a nerobili si trápnu, naozaj úbohú a primitívnu predvolebnú kampaň, ktorá v tomto roku nechá na pospás všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, akurát s bonusom, že im v rámci samospráv zásadne navýši poplatky. A to navýšenie poplatkov, ktoré sa bude týkať nielen tých mladých rodín a rodín s deťmi, ktoré v tomto roku dostanú len omrvinky a sľubovaná hypotetická mačka vo vreci má prísť až od budúceho roku, ale to navýšenie cien sa bude týkať aj dôchodcov, ktorých táto vláda, ako vidíte, úplne kašle. A to je úplne bez diskusie. Táto vláda na dôchodcov a ďalších ľudí, ktorí nutne potrebujú pomoc kvôli spackaným veciam, ktoré práve táto vláda spôsobila, úplne kašle. Tie sankcie a tie nepremyslené kroky, tie 2 roky totalitných covidových opatrení, to všetko zrujnovalo ekonomiku natoľko, že dnes čerpáme tie pomyselné dôsledky. Dnes čerpáme tie v úvodzovkách výhody, tú nekonečnú infláciu, to neuveriteľné zdražovanie a to klesanie reálnych miest. A vláda sa tvári, že všetko je v poriadku. Veď už predsa vyhrali, už predsa s pomocou prišli od budúceho roka aj takou, že každý normálny človek sa len chytá za hlavu, čo to týmto plénom a akým spôsobom vlastne prešlo. Preto ja vítam každý zmysluplný opozičný návrh na to, aby sa myslelo aj na dôchodcov. 1,3% valorizácia dôchodkov je jednoznačne pľúvanec do tváre všetkým ľuďom, ktorí na Slovensku poctivo makali. Ľuďom, ktorí naozaj budovali tento štát, tvorili tu hodnoty, vychovávali tomuto štátu deti a postavili aj toto tu plénum, v ktorom dnes sedíme a v ktorom poslanci vládnej koalície na týchto ľudí zvysoka kašľú. Preto každé jedno navýšenie tejto valorizácie, či o 1, či o 3, alebo toľko, koľko by chceli v rámci Slovenskej jednoty dôchodcov, každé jedno navýšenie tejto valorizácie samozrejme podporíme. Pretože vláda sa nemôže tváriť, že nemá peniaze. Okrem tých nezmyselných stíhačiek, ktorých nákup ste nejakým spôsobom neprerušili, teraz máte ďalší nákup transportérov a stále idú do zbrojenia stovky miliónov eur, dokonca miliardy eur, a veľká časť toho materiálu, ktorý účelovo kupujete, dokonca končí na Ukrajine. Míňate nekonečné prostriedky, nekonečné finančné zdroje na veci, ktoré obyvateľom nielenže nepomáhajú, ale vyslovene škodia. Vy z daní občanov Slovenskej republiky platíte veci, ktoré škodia týmto občanom. A škodia predovšetkým ľuďom, na ktorých totálne kašlete, medzi ktorých patria aj dôchodcovia, medzi ktorých patria aj tie rodiny, ktorým ste, prizvukujem, v tomto roku nepomohli prakticky nijako, len vyššími cenami. Medzi tieto skupiny patria aj ľudia, ktorí nemajú deti, ľudia, ktorí sú invalidní dôchodcovia, proste všeobecne všetci občania Slovenskej republiky, ktorí nepatria medzi vašich vyvolených kamarátov, poslancov Národnej rady alebo zamestnancov na rôznych sekciách ministerstiev, kde si rozdávate rekordné odmeny každý jeden rok. Každý jeden rok, lebo taká je skutočná povaha tejto vlády. Preto do nekonečna sa tváriť, že všetko je v poriadku. A všetci budeme čakať, kým Matovičovi skončí nejaká tá povestná manická fáza a dá sa aspoň z časti do poriadku, prestane mu hrabať natoľko, ako mu hrabe teraz? To jednoducho nie je pre slovenských občanov žiadne riešenie. A čo je to za vízia budúcnosti? Vy musíte niečo robiť. A nerobíte nič, preto je dobre, keď z opozície prichádzajú aspoň nejaké návrhy. Ja za to budem hlasovať vždy. Ja dokonca zahlasujem za každý dobrý návrh, ktorý príde z vašich radov. Zatiaľ ste žiadny zmysluplný v posledných mesiacoch nedali, lebo na ľudí kašlete. Tak dnes, ak vidíte aspoň malý potenciál zlepšenia, ak vidíte, že tie vaše trápne výhovorky o tom, že nie sú finančné zdroje, že nie sú peniaze na to, aby ste zmysluplne mohli pomáhať skupinám ľudí, ktorí to naozaj potrebujú, ak nie tým, že im valorizujete mzdy a valorizujete dôchodky, tak aspoň tým, že im znížite ceny tých základných tovarov a služieb, ktoré nevyhnutne potrebujú ku každodennému životu. To je aj návrh, ktorý zase predkladá naše hnutie Republika v rámci všetkých tých opozičných návrhov, ktoré sa snažia riešiť tú ťažkú situáciu, do ktorej ste občanov dostali, tak tie návrhy podporte, vezmite ich za svoje, navrhnite ich, tlačte na tých svojich predstaviteľov. To nemôže do nekonečna fungovať tak, že celá slovenská verejnosť sa bude pozerať na to, ako sa Matovič so Sulíkom háda a závidieť Poliakom, závidieť Maďarom, závidieť všetkým štátom, ktoré majú normálne príčetné vlády, ktoré aspoň čosi robia, na rozdiel od vás. Do nekonečna to takto fungovať nemôže a do nekonečna tých ľudí nemôžete nechať na pospas, aby si vytrpeli to, čo ste vy svojou tuposťou a nekonečnou aroganciou spôsobili. Preto je to na vás.
Ukážte, či vám aspoň trochu záleží na tých ľuďoch, či aspoň o tých viac ako 3% zvýšite tú valorizáciu dôchodkov, alebo ukážete, že vám nie len nezáleží ani na tých rodinách s deťmi, ani na tých dôchodcoch, ani všeobecne na občanoch Slovenskej republiky. A keď ste neschopní platiť to, čo vám tu radím v každej jednej rozprave, ak sa nedokážete dohodnúť ani na tom, akú farbu má tráva, lebo človek už vidí, že vy sa hádate na každej jednej veci. Aj dnešný deň bol začatý tým, že sa tu zase Saska hádala s ďalšími týmito vašimi údajne koaličnými partnermi. Tak to vzdajte, položte to, vyhláste predčasné voľby, proste nechajte tým ľuďom slobodu, nech sa rozhodnú, nech sa vás zbavia. Nech už majú pokoj, lebo toto, čo sa tu deje v tomto pléne, každý jeden deň už nikoho nezaujíma. Ľudia fakt chcú vidieť nejaké výsledky a je smutné, keď občan Slovenskej republiky musí len s takou závisťou pozerať za hranice do Maďarska, ako sa zrazu všetko dá. Ako dnes prichádzajú štatistiky priamo od Eurobarometru, že Maďari si za svoje priemerné výplaty dokážu kúpiť ďaleko viac ako Slováci. Vy uvrhávate Slovensko na posledné miesta v rebríčkoch chudobných krajín Európskej únie. To je výsledok vašej dvojročnej vlády. A stále máte nejaký dôvod na úsmech, na úsmev, na pocit, že vy ste tu odtrhnutí od reality za týmito veľkými múrmi a že vás sa všetky problémy obyvateľov Slovenskej republiky netýkajú. Preto zopakujem, zahlasujem za tento návrh zákona, dúfam, že bude poslaný do druhého čítania, tak ako aj ďalšie opozičné návrhy, ktoré som tu spomenul. A keď nie ste vy schopní niečo dobre urobiť, tak sa aspoň odtrhnite od tej falošnej stranickej disciplíny a podporte to, o čom ste presvedčení, že je dobré a môže ľuďom pomôcť.